Hezký podvečer, pánové, vítám vás na tiskové konferenci s trenérem první FK Příbram Petrem Čuhelem, který zhodnotí zápas a pak se můžete ptát, co budete potřebovat. Petře, máš slovo. Tak já to můžu zhodnotit jenom tak, že fotbal je o gólech, my jsme naše šance nevyužili. Karvina nám střelila dva góly, takže zasloužení vyhrála. Tak to bylo slušné hodnocení a teď teda prostor na otázky. Už se jenom na fronta dnes, měli jste tu první šanci, že jste 0-0, když šel Škoda sám. Myslíte, že už to je třeba taková nějaká frustrace, že se nedaří takové příležitosti proměnit? Tak je to velká šance určitě, na jaře jsme nestřelili gól, takže je to těžké. Já si myslím, že jsme tam měli víc šancí, jo, potom když jsme tam šli 2-1 nebo dokonce 3-1 a to řešení prostě bylo špatný. A pak jsme dostali ze standardky gól, takže to zlomí jiný mužstvo než nás, ale myslím si, že i druhý poločas jsme ještě byli aktivní, měli jsme tam znovu šanci, ale po druhém gólu Karvina už se jenom zatáhla a šla na breaky, takže tam už jsme se my neprosadili, což mě hodně mrzí.